Jejich život je fotbal a jejich láska je milovaný klub. Pan tu vaši Viktorku taky neuráží. Třeba, že jsem to hatrář. Můžu vás na něco upozornit? Na co? Na sebe. Kam jdeš, ty divochu, jeden vzteklý? Já mu to nedaruju. Ale pane šéf, já se chci ženit. Vědí, co to je? Mít ženskou na krku? To není maličkost, mě můžou věřit, já jsem toho zkušený. Komedie Muži v offsideu. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.